When I was 17 years old, I was forced into a van, transported to Utah, and forced to live in the woods for 3 months. My name is Kelly Lorenzo. I'm a survivor of the troubled teen industry. When I first was sent to Elan, I was 12 years old. My childhood ended when I got sent to Elan. People don't even know that this exists. We got a bag of food once a week, and we had to make it last for the entire week. They used to be white. Similar programs have also faced lawsuits. Many programs have been investigated by the government or shut down completely. And this is my story. Ahoj všichni, je tady další video a dneska bych se chtěla bavit o Troubled Teen Industry. Nevím, jak moc rozšířený je povědomí o tajtom průmyslu u nás, ale je to velká věc ve Spojených státech. A je to multimiliardový biznis, který je založený na napravování problémových teenagerů, který jim akorát ale způsobuje víc traumat, než se kterýma tam přišli, a je to otřesný. A když jsem zpracovávala video o Paris Hilton, která právě byla do jednoho takového programu poslaná, tak jsem se vás tam i ptala, jestli bych téma Troubled Teen Industry měla zpracovat samostatně, protože jsem upřímně neviděla, že by někdo u nás tady to téma točil, a přijde mi důležitý o tom mluvit. Jasně, tady to téma se týká hlavně USA, ale to neznamená, že takovýhle zařízení jsou jenom ve státech. A taky se to netýká jenom amerických dětí, protože právě do Spojených států na tady ty programy jsou posílaný třeba i evropský děti. Viděla jsem jednu slečnu z Francie, která v takovémhle programu byla. Takže to dneska rozebereme, bude tady spousta příběhů konkrétních lidí, kteří si prostě Troubled Teen Industry prošli, a na konci videa mám i nějaký tipy na pořady, který se tím tématem zabývají. Protože moje půlhodinový video toho rozhodně nedokáže obsáhnout tolik jako třeba dvouhodinový dokument. Takže pokud se vám video bude líbit, tak já budu moc ráda za like a odběr a vrhneme se na to. Troubled Teen Industry je termín, který se používá k označení široké škály soukromých programů pro teenagery, který řeší nějaký problém. Ta škála zařízení a programů, do kterých jsou ty děti posílané, je fakt široká a zahrnuje třeba programy zaměřené na dospívající s problémem se závislostma, nábožensky orientované programy, programy, které jsou víc koncipované jako internátní školy, a pak i takzvaný bootcamps nebo wilderness therapy. To si podrobněji rozebereme za chviličku. Tady ty programy tvrdí, že napravují problémový teenagery prostřednictvím různých praktik a zároveň poskytují i odbornou terapeutickou pomoc. Jenže kdyby to tak skutečně bylo, tak se o tom asi dneska nebavíme, že jo? For example, there was this one kid in my group who had a bunch of trauma with parents and people yelling at them, and so when anyone raised their voices, they would get very afraid. Therapists and staff told us all as a group to scream different things at this person all at once. And this person was just supposed to sit through it and take it and be okay. They were crying, other people were crying. It was just a really intense situation and it was traumatic for them, I'm sure. Many of these practices were insane and were not therapy and were in fact traumatic. And I came out of this program with a lot more trauma and a lot more PTSD than I had ever had before. Tady ten průmysl začal už někdy ve 40. 50. letech minulého století a za tak nějakých teda 60-70 let fungování se ty zařízení a programy, které jsou součástí Troubled Teen Industry, potýkaly se spoustou skandálů kvůli zneužívání dětí a je dlouhý seznam dětí, který tam třeba i umřeli, třeba kvůli tomu, že nějak onemocnili a nedostali pomoc, kterou potřebovali, nebo se nějak zranili, nebo si vzali život, protože to tam už prostě nedokázali zvládnout. A taky jsou případy, kdy ty děti zaútočily na personál a někdo z nich to třeba nepřežil. Existuje ale i spousta skandálů spojených s korupcí, protože prostě logicky je to takhle moc kontroverzní program, do kterého ale ročně nateče přibližně 23 miliard dolarů, částečně ze státních zdrojů, částečně od rodičů těch dětí, takže spousta lidí bude mít zájem na tom, aby to fungovalo dál. Velký problém s těmhle zařízeníma je, že ty zákony, které je nějak definujou, jsou dost vachrlatý, každý stát se udává sám a je nějaký důvod, že ty zařízení jsou zrovna v těch státech, o kterých se budeme dneska bavit. Jedno z hlavních center, možná vůbec to největší, je Utah, kde abyste mohli pracovat v nějakém takovémhle zařízení, tak je vlastně jediná podmínka, musím vám být aspoň 18 let. Žádné vzdělání se nevyžaduje, tím pádem žádná odbornost se nevyžaduje a ty zaměstnanci často jenom projdou nějakým kurzem od té společnosti a kolikrát jsou fakt jenom o pár let starší než ty svěřenci.
V takovémhle programu může skončit vlastně kdokoliv, koho rodiče uznají, že je problémový a ještě mu nebylo 18 let. Ve Spojených státech totiž platí lékařská autonomie až od 18, což znamená, že do těch 18 let nemůžete sami rozhodovat o své léčbě, ale rozhoduje za vás právě váš zákonný zástupce, což ve většině případů jsou rodiče, ale můžou to být třeba pěstouni nebo nějaká jiná forma péče, který vás právě taky do té troubled teen industry můžou umístit. Podle mě žádný dítě si nezaslouží skončit v troubled teen industry, pokud prostě provedlo něco fakt špatného, tak ať teda dobře je ve vězení nebo v nějakým jiným státním nápravným zařízení. A pokud to nebylo něco tak špatného, tak je spousta jiných, rozhodně lepších možností, jak řešit nějaký jako problémy vašeho dítěte. V tady těch zařízeních každopádně jsou děti, které mají nějaký reálný problémy, jako jsou třeba závislosti, jsou tady děti s psychickýma problémama, poruchama učení, ale jsou tady třeba i děti, které se svým rodičům prostě zdále jenom nezvladatelný, protože prostě třeba nechtěli dělat všechny domácí práce, odmlouvali nebo se špatně učili, přetáhli večerku nebo prostě nějaká takováhle jako blbost ve finále. Co tím chci říct je, že každý má ty hranice někde jinde a pro každýho je pojem problémový teenager něco jiného a neexistují žádný regulace nebo něco jako vstupní testy, který by dělili ty děti na to, který to zařízení přijmou a který ne. Jde o soukromý sektor, takže prostě čím víc dětí tam bude, tím víc peněz to zařízení dostane, takže ten zájem je častokrát docela jako jasný, prostě berou každýho, kdo se tam přihlásí. Často jde ze strany rodičů o to přehodit nějakou tu svoji odpovědnost za nějakým způsobem spackanou výchovu svého dítěte na někoho jinýho a ty to jako berte fakt hodně s nadsázkou, protože prostě do tady toho zařízení se můžou dostat i naprosto v pohodě děti, které třeba jenom nesplňovaly přehnané nároky svých rodičů. Velká část těch dětí ale pochází z rodin, kdy se jim ty rodiče moc nevěnovali. A ty děti, když přišly do puberty, tak tím svým rodičům začaly tak trošku skákat po hlavě a ty rodiče byly jakože tady ho máte, opravte ho. Věc, která mě totiž jako celkem rozsekala, bylo, když jsem hledala informace pro tady to video a něco jsem zadala do Google a v takových těch kartách lidé se taky ptají. Na prvním místě byla otázka, kam můžu poslat dítě, které se vymklo kontrole. Což prostě znamená, že spousta lidí vyhledávalo nějakou takovouhle frázi, protože hledala nápravný tábor pro svoje dítě a upřímně, jako mě to třeba přijde fakt nemocný. Na druhou stranu, nechci tady vykreslit, že každý rodič, který tam pošle svoje dítě, ho tam pošle, protože se o něj nechce starat. Většina těch rodičů si fakt myslí, že je to to nejlepší, co pro svoje dítě můžou udělat. Tohle bylo hnedka v několika videích, kde právě mluvili lidi, kteří si nějakým takovýmhle zařízením prošli. Ty právě říkali, že fakt jako teenageři měli nějaký problémy, jako příklad tady dám třeba ty návykové látky. A ty jejich rodiče prostě neměli tolik peněz, aby jim mohli zaplatit nějaký terapie nebo hospitalizaci nebo něco podobného. Protože prostě víme, jak funguje americký zdravotnický systém, nebo jakoby spíš nefunguje, že jo. Ale prostě chtěli tomu svým dítěti pomoct a když hledali jiný možnosti, tak přišli právě na nějaký takovýhle zařízení. Neměli ty informace o tom, co se tam děje, protože teď už se teda o tom mluví mnohem víc, ale ještě pár let zpátky to bylo obrovský tabu. Protože ty oběti neměly vlastně žádný důkazy a báli se, že i kdyby se svěřili s tím, co se jim tam dělo a chtěli to nějak řešit, tak by jim nikdo nevěřil, protože to jim tam konec konců bylo vštěpovaný i několik let, co tam byly. Takže tady ty rodiče viděli třeba nějaký ranč s fotkama vysmátých dětí, kde se prostě starají o zvířátka a řekli si, že tohle by mohlo jejich dítěti pomoct. Nepomohlo, fakt ne. Co mi přijde naprosto šílený je to, jak se do tady těch zařízení děti dostávaly. Tady ty centra jsou totiž většinou úplně odříznuty od civilizace, aby to ty teenagery odradilo od útěku, aby vlastně jako neměli kam utíct. Spousta bývalých svěřenců uvádí, že byli do těch center převezený násilně, takzvanýma teen escort companies, což jsou teda společnosti, které se specializují přímo na přepravu teenagerů z jejich domovů do podobných zařízení. Tady té praxi se říká gooning a je to forma legálního únosu. A to není spojení, který bych si já vymyslela, ale oficiální definice. Rodiče si prostě najmou tady tu firmu, aby jejich dítě dovezla do toho nápravného tábora, klidně proti vůli toho dítěte a ty záběry z toho jsou kolikrát dost šílené. Častokrát tomu totiž dochází v noci a to dítě si fakt častokrát myslí, že ho unesli, protože ho prostě zbudí cizí lidi na svou do auta a buď ho několik hodin vezou v autě,
nebo ho dopravej na letiště a odletěj s ním do úplně jiného státu, kde je právě to vybrané zařízení. I was taken in the middle of the night by two people that my parents hired to transport me. We drove 3.5 hours to the George Washington Airport in Washington, D.C. I was put on two different flights and I was never told where I was going. All I knew was that I was going to spend the summer in Colorado. Dokonce jsem našla i případ, kde kluk, který měl být takhle unesený, zneživil 3 svoje únosce, protože si prostě fakt myslel, že mu bezprostředně jde o život. Odhaduje se, že právě teďka je v nějakém takovémhle zařízení 120 až 200 tisíc dětí, protože tady ty centra teda nejsou nějak centrálně evidovaný a rodiče tam ty svoje děti posílají dobrovolně, takže se vlastně ani nedá nějak přesně zjistit, kolik dětí je součástí. Můžou tam být do svých 18 let a ty centra se je tam fakt jako snaží udržet co nejdelší dobu. Fakt na TikToku je spousta příběhů lidí, kteří v takovémhle zařízení strávili klidně 2-3 roky v naprosto otřesných podmínkách, bez možnosti třeba kontaktovat přátelé a vysvětlit jim, kam a proč zmizeli, a taky mají velmi omezenou možnost kontaktovat vůbec svoji vlastní rodinu. They have permission to have a 5-minute phone call with their family. This is the first time since their arrival 2 weeks ago. With her new cadet status, Marisol will now have the right to see her daughter for 1.5 hours a week. Protože oni třeba můžou psát dopisy, ale ty všechny zaměstnanci čtou, aby prostě neprošlo nic, co by bylo závadný, a buď to teda vyškrtají, nebo to ty děti musí přepsat. Samozřejmě i fotky, které centra posílají rodičům, jsou nafocený tak, aby prostě vypadaly hezky. Ty děti se tam usmívají, objímají další účastníky, hladějí zvířata, vypadají šťastně, ale všechno to je prostě nastageovaný. Je to nastavený tak, aby to vypadalo, že se mají fajn, i když to kolikrát tak jako vůbec není. Takovým předchůdcem zařízení pro problémový teenagery byl program pro drogy závislý, který se jmenoval Synanon. Ten v roce 1958 založil Charles Didyridge Senior v Santa Monice. On původně navštěvoval setkání anonymních alkoholiků, protože v té době teda neexistovaly takovýhle setkání pro lidi závislí na jiných látkách než alkoholu. Na druhou stranu jiný závislí než alkoholici nebyli na těch setkání úplně vítaný, takže Charles se rozhodl, že vytvoří vlastní program i pro ostatní závislí. Údajně by měl být i autorem fráze "Dnes je první den zbytku vašeho života". Možná ta myšlenka na začátku byla hezká, ale fakt jenom možná, protože Charles zastával dost neprofesionální a razantní metody, každopádně ty praktiky postupně extremizovaly. Všichni členové si museli oholit vlasy, muži podstoupit vasektomii a v případě, že žena otěhotněla, tak si musela to dítě nechat vzít. Pokud přišel nový člen, tak se předpokládalo, že do 90 dnů ukončí veškerý kontakt se svojí rodinou a přátelema, a asi už vás některý napadá, že někdy kolem roku 1970 se z tady toho zařízení stal regulérně kult. Synanon se prohlásil za náboženství a Charles sám sebe prohlásil za nejvyšší duchovní autoritu, čím se teda organizaci podařilo osvobodit od daní a amerického práva. Členové Synanonu odmítali užívání léku a místo toho praktikovali takzvanou Synanon Game, takovou skupinovou terapii, kde na sebe vzájemně vlastně akorát kydali špínu, uráželi se a zároveň ten, kdo se za ní vedl, je povzbuzoval, aby se co nejvíc konfrontovali, kritizovali a ponižovali. Protože tím na ně vlastně společnost vyškrtrachala spoustu špíny a tím pádem nad nima měli i kontrolu. Synanon se rozpadl v roce 1991, když mu zrušili ten status, který ho právě osvobozoval od daní, a najednou prostě museli zaplatit 17 milionů dolarů a tak zbankrotovali. Možná vám Synanon zní dost vyšinutě, zkrátka jako kult, pravda ale je, že jejich techniky inspirovaly spoustu lidí, kteří potom založili mimo jiný i centra, který by se dali řadit do Troubled Teen Industry. A právě i spousta bývalých členů Synanonu později založila svoje internátní školy pro problémový teenagery. Prvním byl Mel Wasserman, který v roce 1967 založil společnost CEDU Educational Services. Ta provozovala několik terapeutických internátních škol, nejdřív v Kalifornii a pak i v dalších státech, které měly dokonce akreditaci od Západní asociace škol a univerzit. CEDU hodně vycházelo ze Synanonu, praktikovalo třeba jejich formy terapii a takzvaný REPy, což byly teda pseudopsychologický sezení
tvrzení, které vycházely ze Synanon Game. Ty probíhaly 3x týdně a každý tato sezení trvalo 3 až 4 hodiny. Děti byly motivovaný, aby donášely na ostatní a sebemenší porušení pravidel se samozřejmě trestalo. A pravidla se týkaly jako snad všeho. Od chování až po to, jak se mají oblíkat, nebo jak můžou mít třeba upravený vlasy. V noci se pak konaly i takzvaný shushings, což teda byla další forma pseudoterapie, která se zakládala na doticích. Takže ty teenageři se měli vzájemně držet za ruce, sedat si na klín, tulit se, sahat si do vlasů. A tady toho se účastnili i zaměstnanci. Vzájemně si ty svěřenci a zaměstnanci na sebe sahali. Jakože tohle to hodně smrdí. Další metody zahrnovaly třeba i spánkovou deprivaci, ponižování, vystavení velkým změnám teplot. Třeba je prostě přes noc nechali sedět venku v zimě, nesměli si ani lehnout. Dokola jim pak třeba pouštěli nahlas tu samou písničku. A tohle je fakt jenom malá část toho, co se tam dělo. Průměrná doba, kterou dítě v zařízení strávilo, bylo 2,5 roku. Průměrná, takže tam prostě byly i děti, které tam byly mnohem díl. Teenageři tam byli často držený i po svých 18. narozeninách, než prostě dokončili celý ten program, protože jejich rodiče podepsali opatrovnictví nebo prodlouženou péči, protože si prostě mysleli, že to jejich dítě potřebuje. Nakonec Seedu vlastnilo 11 škol v Kalifornii, Idaho, Texasu, Vermontu a na Floridě. Seedu ukončila činnost v roce 2005, když vyhlásila bankrot. Mezi tím, co už ale čelila řadě soudních sporů, třeba i za podvod, vydírání a ublížení na zdraví. Za dobu svojí existence řešili několik případů zmizení svých studentů. V roce 1994 se třeba jejich klient v Texasu oběsil opaskem na potrubí. V roce 2021 Los Angeles Times zveřejnil třeba příběh Rachel Uchtl, bývalý absolventky Seedu školy, která tam popisuje, že si údajně musel žijící vykopat hrob a pak si do něj lehnout jako trest za něco, co provedla. A pod Seedu byla třeba jedna z škol, ve kterých byla jednu dobu Paris Hilton. Pokud někdo v zařízení měl nějaký kázeňský problémy, což ale mohly být fakt banality, tak se dostal do programu Ascent Wilderness v Idaho. To byl takovej 6-týdenní výcvikový program v divočině. Tady ty centra ale existují i jako samostatné instituce a právě se nazývají Wilderness Therapy neboli terapie divočinou a je to to, co si asi myslíte, nebo možná ještě horší. Tady ty terapie se dělají na 3 modely. První model se jmenuje expedice a obvykle trvá do 2 měsíců a prostě celý ty 2 měsíce cestujete divočinou, zakládáte tábory na různých místech, kam prostě dojdete a učíte se, jak přežít. Pak je model základního tábora, kde teda ty klienti jsou v centrálním táboře, ale účastní se takových kratších tur do divočiny. I ty kratší jsou dost dlouhý. A poslední je teda dlouhodobý model, kdy ty klienti podnikají tury v divočině, ale prostě jinak jsou v tom základním táboře. V programech, kde se vracejí do tábora, tak ty tury ale jako taky klidně bývají prostě i několik dní. Rozhodně to není tak, že byste jako večer byli zase zpátky v táboře. V tom programu ty klienti bývají klidně i 2-3 roky. We did not have cabins, we did not have tents, we did not have houses, none of that. We were forced to sleep on the ground outside in sleeping bags, so we didn't get tents, we didn't get to sleep inside of a building. We were never allowed to know what day it was, where we were, what time it was, how long we had been hiking, how long we had left of hiking. I couldn't just go and eat when I was hungry. Like, I had to literally get permission to snack on something, and they would usually say no. You get one shirt a week. You were allowed 3 pairs of panties a week. Heavy duty jacket. This one was not washed a single time that I was there. The socks, I think we had 2 or 3 pairs a week. They used to be white. Here are the boots they gave us at night so we couldn't run away. I only have one of them. Spousta takovejhlech terapií je v Utahu a jsou fakt prostě uprostřed ničeho v poušti. Takže ta možnost toho programu utýct je fakt mizivá. Navíc prostě jsme v té poušti. Takže teploty zrovna v Utahu ve dne sahají k nějakým 40 stupňům a přes noc jsou to třeba 4. Tady ty programy přejímají děti, které se potýkají s nějakýma problémama vlastně jako vyléčit pomocí přírodních sil, takže se asi jako tak moc budou snažit přežít, že zapomenou, že nějaký problémy mají, nebo nevím. Doufám, že jako všichni víme, že takhle to prostě nefunguje. A spousta těch dětí odejde ještě s většíma problémama, než tam přišlo. Já bych tady to chtěla demonstrovat na příběhu slečny jménem Robin. Tý bylo 16, když do jednoho takového programu byla zařazena.
Žila na Floridě a od svých 15 se potýkala s psychickýma problémama a vystřídala několik center a jednoho dne jí prostě dva takový muži unesli. Tady ty chlapy najeli její rodiče. Oni ji posadili do letadla a odletěli s ní do Utahu, do jednoho z Wilderness Therapy programů. Rowan řekla, že vlastně už od momentu, kdy na tato místo dorazila, tak věděla, že tady to nebude dobrý. Ona totiž od těch dvou chlapů, který unesli, nějak jako dostala k jídlu burger, pro sebe jenom měla hlad. Pak dojela na nějaký to místo, kde se setkala se zbytkem svojí skupiny, odkud je transportéry měli převíst na nějaký to jiný místo. A jak prostě byla ve stresu, jela autem a drcalo to, tak se pozvracela a lidi z toho personálu se jí vlastně hnedka vysmáli, což asi o vás nedělá úplně dobrý obrázek. Hned první den vyrazili na dlouhou túru, nesli těžký náklad, protože vlastně všechno, co potřebovali, tak si museli nést sebou, takže vždycky ty děti vidíte prostě s velikýma krosnama na zádech. Bylo vedro a Rowan řekla, že prostě jak ona, tak další lidi tam často omdlívali, protože je sakra 40 stupňů a vy s 15-20 kilovým batohem jdete klidně i pár desítek kilometrů. Sometimes a student would fall from exhaustion during a hike and we would be forced to carry the student and their things to the next site. Aby v noci neutekla, taky personál spacák přikrýval plachtou a na obě strany dali takový 5-galonový nádoby s vodou, aby to prostě udělalo hluk, kdyby se chtěla v noci vykrást. Jinže se pod tady tím ani nedokázala pohnout a začala z toho mít panický záchvaty, protože jste vlastně přišpendlený k zemi. Ona se brzo začala vracet ke svým starým mechanismům z vládání stresových situací, včetně třeba sebepoškozování, čeho se ten personál všimnul, a jejich řešení bylo jí prostě držet. Jakože doslova fyzicky držet, aby se nemohla ublížit, protože prostě oni nevěděli, co jiného s ní dělat. Rowan popsala moment, kdy jeden z zaměstnanců držel za ruce a plakal, zatímco ona se spírala a taky plakala, on si prostě omlouval s tím, že ho to mrzí, ale neví, co jinýho má dělat, aby si prostě neublížila, protože tohle je to, co je učili. Já jsem třeba dlouhodobo nedokázala pochopit, jak někdo může v takovémhle centru pracovat, protože prostě ty praktiky, které se tam děly, byly hrozný a jo, bylo tam spousta špatných lidí, který třeba ty děti zneužívali a dělali jim fakt strašné věci. Ale bylo tam i když jako menšina lidí, nebo pořád tam jsou i menšiny lidí, kteří si fakt jako myslí, že tady těm dětem pomáhají a chtějí těm dětem pomáhat. Akorát si prostě vybrali špatný centrum, protože třeba nemají to vzdělání a tady to jsou jediný centra, který je přijmou. Rowan si v tom centru prošla i obtěžováním, což bohužel teda zažije právě dost dětí v podobných programech. A ty organizace se prostě postarají o to, aby se to ututlalo. Takže když ta oběť dělá moc velký bordel, tak ten zaměstnanec putuje do jiného centra, prostě ho na oko vyhodí, ale zase ho přijmou jinde, protože ty organizace většinou vlastně víc center. Ale jinak tam prostě ten člověk i zůstane a záznamy o tady tom se samozřejmě nevedou, na což se pak tady ty organizace i odkazujou, že prostě nemají informace o tom, že by někdy k něčemu takovýhlemu došlo. Mimochodem, už je to 7 let, co Rowan odbylo 18 a z programu odešla a pořád chodí na terapie kvůli PTSD, který si z tady toho programu odnesla. Už je asi všem jasný, že i s těmadle programama stáhne spousta kontroverzí a případů, kdy příběhy těch dětí v programu dopadly tragicky. V roce 1990 se 3 teenageři v programu utopili v jezeře. Ten samý rok jedna holčina zemřela na dehydrataci. Což je šílený, já jsem jako fakt viděla spoustu příběhů na TikToku, kde ty lidi třeba doteďka mají z toho programu trauma s tím, že prostě v noci se třeba budí s tím, že se fakt bojejí, že jako umřou na dehydrataci z toho prostě traumatu, který se odnesli. A je jako hrozný, když víte, že se takhle jako moc bojíte a fakt někdo na tu dehydrataci umře. Jiná holčina v podobném programu z neznámých příčin zemřela jenom 3 dny po nástupu do tohoto programu. V roce 2001 třeba The New York Times informoval, že od roku 1980 zemřelo v tady těch kempech 31 lidí v 11 státech. I tak ale tady ty programy neskončily a v roce 2002 zemřela další slečna na dehydrataci a asi 3 týdny po ní zemřel v jiném kempu při tůře Klučina. Ty děti jsou kolikrát fakt tak zoufalí, že se snaží utýct za každou cenu a tak třeba v listopadu 2014 byl
byl nalezený klučina, který se snažil z programu utíct. Když ho našli, tak už nežil, zemřel na umrznutí a měl zlomenou stehenní kost. Ty děti buď jedou přímo jenom na tu wilderness therapy, ale to prostě není tak typický, častěji to bývá, že oni dokončí tady tu terapii v divočině a pak následují ty další zařízení, které už prostě mají nějaký zázemí. I když boje proti tady těm zařízením probíhají už dlouho, tak až v posledních letech se dostali do většího veřejného povědomí. Velký vliv na to měla právě Paris Hilton, která si prošla několika těmahle zařízeníma. Poslední z nich bylo Provo Canyon School v Utahu, která na ní zanechala největší šrámy. Pokud vás zajímá víc, tak si určitě pustíte to video o ní. Paris se o svých zkušenostech taky hodně rozpovídala v dokumentu This is Paris a za posledních pár let se stala takovou tváří boje proti tady těm zařízením. Další známou osobností, která si Troubled Teen Industry prošla a která proti němu bojuje, je rapperka Bad Baby. Ta byla na ranči Turnabout v Utahu, kam byla poslaná po svém vystoupení v pořadu doktora Phila. Doktor Phil má totiž pořad, který je trošku podobný u nás asi nebezpečným vztahům, až na to, že tam jsou skuteční lidi a řeší skuteční případy. A doktor Phil je podporovatel tady těch zařízení a Bad Baby nebyla jediná, koho do takového zařízení poslal. Ona vydala YouTube video, kde popsala svůj pobyt na ranči. I was 13 years old when I went to Turnabout Ranch. I feel like it's very important for me to speak on this because I kept my mouth shut for so long. I did touch on it a couple times in different situations, but I really want to get my whole story out there and let everything just be out because that's the thing with these places is you have no evidence. You don't have a phone there. They don't have cameras there. Like there's no evidence of none of this. And obviously all the staff is in on it, so they're not gonna snitch on each other. All you really have is the kids that are there. A řekla, že tam byla svědkem spousty chování, které rozhodně nebylo v pořádku. They strip you from your whole personality. You have to act like just whoever they want you to act like. They take away like necessity privileges, like sleeping on a bed, eating good food, not being cold. They had no problem holding kids down, which is against the law. You're not supposed to touch the kids, but they had no problem doing that. A musela se účastnit extrémně náročné fyzické práce. Totiž tady ty děti doslova staví další tábory. To je ta náplň jejich pracovních dní. Řekla taky, že během jejího působení byl jeden z zaměstnanců zabitej jedním z teenagerů v tom programu. One of the kids, he had tried to steal a car or something. Everyone was screaming on the walkies like it was really crazy, and he ended up one of the staff members. They made all the kids that were at Roundy come down and then they told us not to tell us anything. Spousta států díky tlaku, který vyvíjí společnost, začíná přijímat zákony na zvýšení dohledu nad zařízením a Troubled Teen Industry. Mezi nimi je Utah, Kalifornie, Oregon, Montana, Missouri a právě ten utahský zákon byl navržený v roce 2021 potom, co se svým příběhem vyšla Paris Hilton. Její výpověď spustila státní vyšetřování tejto zařízení a Paris později zákon obhajovala a ten byl teda nakonec i schválený. Totiž v Utahu je jedno z největších center Troubled Teen Industry, je tady okolo 100 různých zařízení, kterýma prošlo jenom za posledních 5 let 12 000 dětí a pobyt každého z nich stál minimálně 30 000 dolarů. Částečně jsou programy financovaný státem, částečně platí rodiče. For example, my wilderness therapy program was $600 a day and I stayed there for 13 weeks. Je to ale rozhodně ještě boj na dlouhou trať. Od roku 2007 do roku 2018 byly v Kongresu Spojených států každý jeden rok navržený zákony na regulaci řízení pro problémové teenagery. V roce 2021 sněmovna reprezentantů schválila zákon o silnější prevenci obtěžování dětí, ale tady ten zákon teda nebyl letos senátem schválený. Od roku 2014 taky funguje sociální hnutí s názvem Breaking Code Silence. To zorganizovali právníci, aktivisti a lidi, kteří prostě Troubled Teen Industry prošli. A jejich cílem je zvýšit povědomí o problémech, které v Troubled Teen Industry jsou a reformy, které jsou potřeba. Chtějí, aby jejich hlasem bylo co nejvíc lidí, kteří s tím prošli, aby se jim prostě podařilo prosadit alespoň nějakou změnu, která by chránila další mladí lidi před tím vším zlem, který Troubled Teen Industry sebou nese. Název tady toho hnutí pochází z Code Silence, což je teda využívaný jako forma trestu
v některých zařízeních, kde ty děti za trest prostě nesmí mluvit, aby je tak personál izoloval. Pokud by vás zajímalo o tady tom tématu víc, tak ještě jednou chci zmínit This is Paris o Paris Hilton. Tohle je fakt hezky zpracovaný dokument a masakr je třeba taky dokument Children of Darkness. Je to teda starší film, vyšel v roce 1983 a zaměřuje se na školu Elon. We don't tell kids that this is some kind of utopia. We don't tell them that out there is a nice place either, because it's not. Ta byla v roce 2011 zavřená, ale prostě pořád existuje spousta podobných. A tenhle dokument byl třeba nominovaný i na Oscara, takže si myslím, že rozhodně stojí za to. Jinak podobného zařízení se týká i jedna epizoda Mentalisty z první série. Ta se jmenuje Blood Brothers. A potom třeba i devátá epizoda třetí série v seriálu Outer Banks, kdybyste chtěli něco spíš jako fiktivního. Minimálně v tom Mentalistovi sice není přímo řečený, že prostě to je Troubled Teen Industry, ale tam hodně naznačený a hodně se dozvíte podle mě z toho o takovém tom jako vnitřním chodu tady těch organizací. Ten díl Outer Banks jsem neviděla, takže nedokážu říct. Tohle to bude už dneska ode mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Doufám, že jste se třeba dozvěděli něco nového. Mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Ahoj.